Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkárna.cz, sběratelský obchod. Dnes si představíme očekávanou sérii a tým je Panini Top Class 2024. 6 týmů, 6 reprezentací, 270 karet. Jdeme na to. Zatím přišly jenom balíčky, startery ještě přijdou. A asi nikde nepřekáží, a protože se s tou krabičkou papírovou pracuje dost špatně, má tendence se trhat, takže by se měli na obrazovce roztrhnout krabičku, tak si ty balíčky takhle vyndám a jdeme na to. Co se týče týmu, Arsenal, City, Barcelona, Real, Bayern a Inter, a asi s ohledem na to, že bude Euro, takže Anglie, Francie, Německo, Itálie, Španělsko a tým USA. To nevím, každopádně jsem zvědavý na ten checklist, protože chybí tady Brazílie a Argentina. Nicméně nějaký balíček jsem si otevřel a ty karty jsou parádní. Takže začínáme. Joselu, Real Madrid. Kyle Walker, Masterclass. Všimněte si, že ty kartičky nemají ty číslíčka, mají tady číslo karty, akorát nemají tady číslíčko útok obrana. Max Power, Manuel Akanji, Ferran Torres, Barcelona. Jinak ty karty jsou hezký i zezadu, jo, jsou to oboustranné kartičky. Magic Mix, a tady to je Jamal a Gavi. Krásné karty v perfektním stavu. Brandon Aronson. Možná už Panini přemítá, že bude za 2 roky mistrovství světa ve Spojených státech, Kanadě a Mexiku. Gabriel Magalhães a Federico Di Marco. No, tak karty jsou to krásný. Ještě se tady podíváme na plnění, tady 135 řadovek a 135 speciálek. To je masakr. Tak uvidíme, kolik tam najde Unbeatable a Pure Football. Bohužel už je to druhá sezóna, respektive čistě první sezóna, kde už chybí v těle těch základních sériích. A pozor, je to tady Unbeatable Erling Haaland. Takže tu si dáme rovnou do slívky a do topu. Tak to jsem nečekal hned v druhém balíčku. Nicméně jsem chtěl doříct, že tahle série čistě nebo respektive 2034 je již bez Messiho i Ronalda. Thibaut Courtois na parádní kartě winner. To, co jste viděli na začátku, byla zadní strana. Fakt se s tím vyhráli. Keane, Moise Keane. Kai Havertz, Rainbow Masters, krásná karta, 3 fotky. Leon Goretzka, řadovka, Hakan Çalhanoğlu a Edin Ketiah. No, za mě teda musím říct, že zatím super, ty karty vypadají skvěle. Jim odpustím ty šlený papírový recyklovatelní krabice a balíčky. Rým na Masterclass a pozor, Unbeatable, a tentokrát je to Yellow Parallel, takže tu si dáme taky hned do topu. Magic Mix, tady to je Phillips a Jude Bellingham, Lian Thuram, Dezu Interu Milan, Martinelli a Bakayo Saka, Bernardo Silva, City, Frankie de Jong a Randall Colomouani v dresu Francie. Aktuální hráč PSG. Gabriel Martinelli, New Sensation Rico Lewis, wow, Rainbow Masters Mathis Tel, Weston McKennie na Max Power,
Electric karta Fratesi, Davide Fratesi, Nico Barella, David Alaba a Ferran Torres. Tak nevím, co těmahle týmama chtěl opravdu Panini říci. Opravdu mám takový dojem, že to udělali záměrně kvůli euru. A že by v Panini věděli něco víc než my. Italové dvakrát po sobě nepostoupili na mistrovství světa. Ale no, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne, moc se na to těším. Ale mi napište, kdo z vás na to euro pojede. Pro Českou republiku nejzajímavější určitě bude zápas v Lipsku proti Portugalsku. John Stones. Wow, masterclass Luka Modrič. To je krásná karta. Henriks. Brandon Aronson, Oliver Giroud na Winners, Watkins, Giovanni Reina, Timbra, schválně. Jestli uvidíme proti České republice nastoupit Cristiana Ronalda v 39 letech, zase včera dává gola. Můžeme si myslet o saudský lize, co chceme, ale prostě je dobrý. Tak. Gianluca Graspadori. Daniel Carvajal, masterclass, stejná krásná karta jako Luka Modrič. Max Power, Tchouameni. Wow, pure football. Tak tohle to je nesmysl. Krásný detail. No a tohle to je hit boxu, ale přitom je to takový checklist. Wow. Ilkay Gündoğan na Winners. Markus Thuram, Jamal Musiala a Henrik Mkhitaryan. Za mě docela povedený boxík a to ještě nejsme ani v půlce. To vidět krásně. Tak a tak. Alvaro Morata. Wow, wow. Unbeatable. Jude Bellingham. Takže nejen Haaland. Jest unbeatable. Gabriel Jesus Winners. Teo Hernandez, Erling Haaland, Rainbow Masters, krásná karta. Nico Williams, Kevin De Bruyne a Pedri. Ruben Dias. Fratesi. Wow, Magic Mix. Merino. A Laporte, Max Power, Erling Haaland, těch tady je. Tohle to je Harry Kane a Jamal Musiala, Magic Bayern Mix. A pak tady máme tři řadovky. Všimněte si i ty struktury, docela fajn, docela povedená. Ben White, Manuel Locatelli a Eder Militao. Serginho Dest. Jamal, New Sensation, Oliver Giroud, Matthijs de Ligt, už jsme tady měli, Weston McKennie taky, Luke Shaw, Arnautovic, Laporte, řadovky. Říkám tím, že je v sérii 270 karet, tak se to dá docela dobře pozbírat, ačkoliv je teda 135 řadovek a 135 insertů. Harry Maguire, Robert Lewandowski, krásná masterclass.
Ilkay Gündoğan, Henriks, Brandon Aronson, Nale Electric, Phil Foden, Lamine Jamal a Ilkay Gündoğan. Aktuální hráč Barcelony, myslím, že slušně zatápěl obráncům Napoli. Jste to viděli, neskutečný rychlosti. Ciro Immobile, Marc-André Ter Stegen. Schválně, kdo bude chytat Německu, za Německo. Jestli nesmrtelný Manuel Neuer, nebo... A pozor, Pure Football máme po druhý, tak tohle to je to bych řekl, že je snad Error Box. Berardi, Modric, Mike Maignan, aktuálně Golman. AC Milan na kartičce dresu Francie, stejně jako Dayot Upamecano, Jorginho, wow, Leroy Sané na Rainbow Masters, Bastoni, Mkhitaryan Electric a Juan Cuadrado, Unai Simon a Malik Tillman. Měli jsme v balíčku jedinou zničenou kartičku zatím, což je prostě super, ten centering i ta kvalita, no tady zrovna jsem to ukázal, ale jinak jsou fakt v perfektním stavu. Randall Colomuani, Musiala Kane, Jesus na Winners, Theo Hernandez Electric, Robin Le Normand, Kevin Paredes a Declan Rice. Jíte z Arsenálu. Balíčky tady ale jsou záhul. Andreas Christensen. Wow. Taky další aktuální mladíčkou hvězdu tady máme. Dvakrát Haalandovi, Bellinghamovi. Máme i Kylian Mbappého. Mkhitaryan. Magic Mix. Laporte a Merino. Erling Haaland na Powermax. Kimmich. Henriks Martinez. Kyle Walker. Juan Cuadrado na Masterclass. Joshua Kimmich na Winners. Rainbow Masters Leroy Sané. Max Power Bastoni. Theo Hernandez. Jack Grealish a João Félix. Jules Condé, Ketiach, Rainbow Masters João Félix, Phil Foden, Electric, Magic Mix, Di Marco a Lautaro Martinez, krásná karta, Kai Havertz, Matteo Politano a Federico Valverde. Balde, Harry Kane, Kai Havertz, Winners, Thomas Müller, Bayern, Joshua Kimmich, Bayern, Rafinha, Robin Gosens a Leroy Sané na bejchce. Kingsley Coman, Matis Tell, Magic Mix, Jack Grealish a Trent Alexander-Arnold, ačkoliv to jméno tady není. Declan Rice, Nicolò Barella, Gianluigi Donnarumma, Fabian Ruiz a Christian Pulisic. Trošku jsem se bál, když jsem viděl na té obálce ten znak té americké reprezentace fotbalové, že tam budou začleněny i ženy, ale Panini se tomu vyhlo, což je super. Joselu, Ederson, Jamal Musiala, Rainbow Jude Bellingham, Marcus Giroud, Robert Lewandowski a Julian Brandt, James Maddison. No a kromě samozřejmě kartiček, tady Top Class vydalo i samolepkovou verzi,
kterou již taky máme skladem, video bude další, ale to se nemenuje Top Class, ale World Class. A tam je to z velké části právě věnovaný i Argentině. Bastony, pozor, Unbeatable, Vinicius Junior, no tak paráda. Morata, Barella, Rüdiger na Winners, ale jak jsem říkal, samolepky si prohlídneme Bellingham, Kamavinga, Haaland, si prohlídneme v dalším videu. Ty jsou trošku jinak koncipovaný, ale je taky moc hezký. Takže Vinicius Junior na Base, Belogan na Sensations, Martinelli a Bakayo Saka, Courtois, Keane, Moise Keane, Ferland Mendy, Dani Olmo a Jeremy Doku. Jinak pod videem samozřejmě máte ty klasické věcičky, jakože kde koupit produkt, u nás na kartičkárně samozřejmě, nebo kdekoliv jinde. Antoine Griezmann, Unbeatable. Tohle to je Purple. Mbappé. Manuel Neuer, takže taky ho tady máme v dresu Bayernu. Upamecano. Wow, krásná karta Pedri a Robert Lewandowski. Balogun, Odegaard a Chiesa. I předposlední balíček. Nabry. Udoji, Phil Foden, Maigen, Tiaf a Tio. Jsem poznal, Mason Mount, Acerbi a Rodri. A poslední balíček. A vy mi řekněte, kdo si myslíte, že vyhraje euro do komentářů, že tam bude dost příspěvků, tak možná někoho vylosujem. Jan Sommer, wow, Robert Lewandowski, Unbeatable. Tyrám, Veach, Zinčenko a Zanilo. No, tak já si myslím, že nesmyslný boxík. Tohle to je prostě paráda, co si budem. Plus do toho dvakrát Haaland a tím, že vlastně ten checklist je menší, tak ty karty se tam, ty jména se tam opakujou na různých kartách, ale furt je to velká paráda. No, takže, jestli vám tohleto video líbilo, můžete dát nějaký komentář, odběr, like a v popisku produktu můžete balíčky zakoupit. Tak jo, moc díky a budu se těšit u dalšího videa. Zatím ahoj.